Praha zvažuje stavbu nové metropolitní nemocnice. Stát by mohla v Letňanech a nahrazovala by dosluhující nemocnici na Bulovce. Potřebuje hlavní město tak velkolepý projekt? Jak je možné, že současné nemocnice v metropoli ruší lůžka a pak pacienty ukládají na provizorní lehátka? A jak ministerstvo zajistí dostatek zdravotnického personálu? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Mým dnešním hostem je náměstek ministra zdravotnictví pro zdravotní péči Roman Prymula. Dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý den. Pane náměstku, jak je možné, že pro pacienty není dost místa v pražských fakultních nemocnicích, jak jsme se mohli tento týden dočíst v některých článcích, v Hospodářských novinách například? No, ta situace je složitá v tom, že tady je určité plánování, které vychází ze situace, která tady historicky nastala. A samozřejmě rezervní kapacita znamená pro tu nemocnici vždy nějakou ztrátu a vychází tento model z dohody s pojišťovnami. A v tuto chvíli bohužel dochází k situaci, která se ne úplně dala předpokládat. To znamená, v krajských nemocnicích dochází k zavírání některých oddělení a samozřejmě ty pacienti jsou směřovány do centra, tedy do Prahy. A pak v některých nemocnicích opravdu může dojít k tomu, že tam je převis pacientů a řeší se to takto provizorní mechanismem. Na druhou stranu ty signály nejsou zatím tak strašlivé. My jsme diskutovali situaci například v Motolské nemocnici. Tady je problém snad jedině na plicní klinice, protože tam má unikátní postavení a v podstatě na sever od Prahy není žádná další plicní klinika. A na těch ostatních odděleních by se to mělo řešit. Problematická situace může být díky velkému spádovému území právě na Bulovce, protože tady opravdu přichází celá řada pacientů z periferie a tam se to snažíme řešit tak, že se tam odevřel vlastně před několika málo dny nový fungující urgentní příjem, který by tady měl být. A to jsou kroky, které se snažíme dělat a jenom pro ilustraci, nepochybně nás ta problematika pálí a v podstatě zítra svoláváme schůzku vlastně záchranky a příjmových oddělení nemocnic pražských a středočeských, abychom si vyjasnili, jak ty toky pacientů budou. Dobrá, říkáte, že nemocnice na Bulovce, které se týkal tedy ten konkrétní případ v onom článku, má velkou spádovou oblast, že přibyl nový urgentní příjem. Na druhou stranu, ředitel nemocnice Jan Kvaček Hospodářským novinám řekl, že kvůli nedostatku sester skutečně nemocnice musela v minulých měsících rušit lůžka, zrušila zhruba polovinu chirurgického oddělení, desítek lůžek na interně, říká pan ředitel. Tak to je přece jiný problém. To je další faktor, který v tom hraje roli, ale ten se netýká asi celého pražského zdravotnictví, už vůbec ne celé republiky, protože jsou místa, kde nedostatek sester není tak velký, ale pravdou je, že nedostatek středního zdravotního personálu je vůbec to asi nejklíčovější, co v tuto chvíli ve zdravotnictví je. A my se snažíme atrahovat nepochybně sestry do systému, zvedají se poměrně dramaticky platy, my jsme se snažili, aby vlastně mimo rezortu, kde je řada zdravotních sester vzděláním, tyto se vrátily do rezortu, ale ten efekt zatím je spíše takový, že dochází k přelivu mezi jednotlivými segmenty, takže z ambulantní sféry nebo z praktické sféry sestry odcházejí do nemocnic, kde mají teď výrazně vyšší platy. Počkejte, jestli ten problém malinko nezlehčujete, protože říkáte, že nemáte informace z dalších pražských nemocnic, že by se jich týkalo něco podobného, ale například Thomayerova nemocnice v minulých letech zrušila téměř 200 lůžek, Všeobecná fakultní nemocnice v Praze zhruba 75 lůžek, nemocnice na Královských Vinohradech rovněž rušila desítky lůžek, tak jestli ten problém není trochu větší? Ne, ten problém je veliký, to já ho v žádném případě nezlehčuji a já jsem neříkal, že nemáme zprávy o tom, že nejsou sestry v těch pražských nemocnicích, ale co do urgentnosti toho stavu, tak ta Bulovka je v tuto chvíli asi problémem největším. Tady je třeba si také uvědomit to, že celý ten systém se trochu přestavuje a my jsme země, která je podle zemí OECD prakticky na chvostu co do délky hospitalizace. To znamená, my máme ten systém nastaven chybně a je třeba zkracovat dobu hospitalizace. A tady logicky bude docházet k tomu, že se počty lůžek budou snižovat. Já když jsem byl 7 let ředitelem, tak jenom za té mé éry fakultní nemocnice v Hradci Králové poklesla asi o 150 lůžek.
Mimochodem, jak se vám čtou slova, když Hospodářské noviny citují pacientku, která říká, že byla uložena na lehátko do provizorní místnosti, kde byla oddělena plentou od ostatních pacientů a raději podepsala papír, že půjde domů, i když jí nebylo dostatečně dobře. Ptám se na to v souvislosti s tím, že jsme na vrcholu hospodářského růstu, jsme v období, kdy je republika bohatší, než kdy bývala, a čteme příběhy o tom, že pacienti musí ležet v nemocnicích na chodbách. Jak je to možné, pane náměstku? Tak já jsem říkal, že ten systém samozřejmě nemůže mít 100% backup v tom slova smyslu, že by tam bylo 100 volných lůžek a musí reagovat na tu konkrétní situaci, když dojde k tomu, že tady je nějaké hromadné neštěstí, tak se aktivují traumaplány a v podstatě se zapojí několik nemocnic, protože je logické, že jedna by to sama nezvládla. A samozřejmě není to příjemné, to nikdo neříká, že je to příjemná věc, ale když se podíváte do zahraničních nemocnic, taky v Anglii, když jsme byli opakovaně, tak se setkáte s tím, že pacienti jsou na chodbách, ale opravdu je to exces. Já bych nechtěl, aby to bylo pravidlem, to jsou naprosto výjimečné věci, doufejme. A jak se vy jako nestraník, vy jste nestranický náměstek, jak se díváte na to, když vláda schvaluje v rozpočtu miliardové peníze na dotace na slevu na jízdném a poté ti lidé, kteří dostanou slevu na jízdné, přijedou do nemocnice, kde ale není kvůli finančním problémům dostatek kapacity, aby se o ně nemocnice dostatečně postarala? Tak já si osobně nemyslím, že to otázka v tomto případě finančních problémů. To je spíš otázka opravdu personální. A tady je třeba říci, že do té personální sféry tečou obrovské prostředky, protože meziroční nárůsty u sester jsou naprosto historicky nevídané. A když vlastně průměrný plat dneska v Praze sestry je kolem 45 tisíc hrubého, tak to už je plat, který je poměrně kompetitivní a už se začínají stěžovat lékaři, že ty mladí lékaři mají vlastně méně než sestra. Vy jste říkal, že na situaci reagujete, že jste na zítra svolali na ministerstvo zdravotnictví schůzku. Jak vlastně ministerstvo na podobné případy dohlíží? Jakým způsobem dohlížíte na to, jak je v nemocnicích pečováno o pacienty? Tak je třeba říci, že my máme vlastně v přímé působnosti jenom přímo řízené organizace. Jinak toto je úloha krajů, kteří v podstatě na tom svém území mají provozovatele, které poskytují péči, a pak je to úloha pojišťoven, která samozřejmě tkví v tom, že nasmlouvají péči. To ano, ale teď se bavíme, pokud se nepletu, o nemocnicích, které jsou podřízeny vám. Ano. No, tak pokud mluvíme o těch pražských, tak naprostá většina ano. Dobrá, a jestli byste mi mohli říct, jak ministerstvo dohlíží na to, jak je tam poskytována péče, jaká je tam péče poskytována pacientům? Tak je celá řada mechanismů, kdy ministerstvo samozřejmě do toho vstupuje od běžných porad s řediteli nemocnic, kde se pan ministr vždy ptá, jaké tam jsou konkrétní problémy, co je třeba dělat. Pak to je otázka v podstatě kontrolní činnosti, kdy ministerstvo zdravotnictví vysílá kontroly do přímo řízených organizací, které kontrolují jak otázku ekonomického hospodaření, tak samozřejmě poskytování péče. A tady samozřejmě spolupracujeme i s pojišťovnou, protože se zjišťuje, jestli je tady naplněnost v tom slova smyslu, že tady je dostatek personálu a že tady je dostatečné přístroje, vybavení a technické vybavení, aby vůbec mohli poskytovat služby, které jsou nasmlouvány. Říká náměstek ministra zdravotnictví pro zdravotní péči Roman Primula, který je mým dnešním hostem. Několikrát jste zmínil, že problémem je otázka nedostatku personálu. Vy jste v pozici náměstka mnoho let, jste byl ředitelem jedné z fakultních nemocnic, nemocnice v Hradci Králové. Pane náměstku, kdy podle vás ten problém vlastně vznikl? Předpokládám, že teď, když se vás ptám, jak to budete řešit, tak řeknete, že ty problémy ale vznikly v minulosti nebo mají své kořeny v minulosti. Kdy došlo k tomu podcenění řešení těchto problémů? Tak on to je opravdu problém letitý, já to vidím nějakých až 20 let zpátky, kdy se začalo podceňovat to, že nám stárne populace těch jakoby zdravotnických pracovníků, a zejména to vidíme teď u lékařů, kdy u praktických lékařů pro děti a dorost je průměrný věk 59 let. To už je opravdu 5 minut po 12. To není 5 minut před 12, protože tady nám bezprostředně hrozí, že odejdou poměrně masy, které nejsme v tuto dobu schopni napravit. A to, co bylo podceněno vlastně v minulosti, je, že když se nám ten věk postupně zvyšoval, tak nám to nevadilo, protože bezprostředně pro politika na 5 let to není problém, protože během jeho éry se nic moc nestane. Ale teď jsme v situaci, kdy to opravdu nemá už jednoduchých řešení, a to, že v tuto chvíli zvyšujeme kapacitu a průchodnost škol,
to je hezká věc, nicméně to povede k vítězství za nějakých 5-10 let a u těch lékařů za více než 10 let. To znamená, to je problém, který v tuto chvíli už neřeší ten akutní nedostatek a tady nemáme už mnoho cest. Je to otázka restrukturalizace sítě, kdy použijeme pracovníky z jiných uzavíraných, dejme tomu, oddělení, a nebo je to otázka na určitou dobu využití personálu ze zahraničí. Ani jedno není úplně politicky pozitivní. A tady to, o čem hovoříte, to je, řekněme, určitý krizový scénář ministerstva pro nějaký razantnější úbytek zdravotníků v příštích blízkých letech. Tak on to je naprosto logický scénář, samozřejmě je možno ho považovat za trochu krizový, ale já si myslím, že zcela objektivně bychom se měli zabývat sítí, to vnímají dnes i pojišťovny a my jsme se dohodli, že budeme spolupracovat a budeme skutečně v té síti podporovat zařízení, která mají smysl, jak svou lokalitou, tak samozřejmě vybaveností, a ne všechna zařízení musí mít nutně smlouvu do budoucna. U jaké odbornosti je podle vašich údajů, které máte k dispozici, ten problém nejpalčivější? Tak pokud se toto týká vlastně dostupnosti péče, tak nepochybně praktičtí dětští lékaři jsou skupinou, která je nejvíce ohrožena. Pokud bychom mluvili o těch absolutních počtech, tak velmi kritickou skupinou je třeba dětský psycholog, kterých je žalostně málo a čekáme leckdy na vyšetření, které je nutné z řady důvodů, forenzních třeba i 6 měsíců a to je nepřijatelné. To znamená, my teď plánujeme nový systém rezidenčních míst, který už byl v té obecné podobě schválen, kdy chceme více financovat některé profese v rámci těch medicínských, abychom stabilizovali tu situaci. Ale zase je to otázka několika let. Když jste zmínil třeba dětské psychology, kde, jak říkáte, ta situace skutečně už je velmi vážná. Jak se vám daří právě tady tu situaci řešit? Třeba lékaři ze zahraničí, jestli to je zrovna této odbornosti dostatečně použitelné? Tady bohužel teď jste narazila na právě obor medicínský, kde to je téměř nepoužitelné. Jednak psychologie je trochu odlišná, jednak tady musíte být jazykově naprosto dokonale vybaven, protože z těch jednotlivých niancí rozhovoru s tím pacientem vlastně zjišťujete problémy, takže v té oblasti psychologie já nepředpokládám, že by toto bylo možno řešit přílivem lékařů ze zahraničí. A jak se díváte na to, zda je horší problém nedostatku lékařů anebo zdravotních sester? Tak já si myslím, že se neobejdeme ani bez jedné této kategorie. U těch sester je to velmi citlivá otázka vlastně minulého přístupu ke vzdělávání, kdy se ten systém několikrát změnil, až jsme přešli na ten systém 4+1, který také není ideální a je nutno se zamyslet nad tím, jak by to mělo vypadat, protože tady byla snaha vlastně všechno povýšit na vysokoškolské vzdělání, což z hlediska praxe není asi optimální model. My potřebujeme opravdu sestry u lůžka, tak, aby plnili ty své funkce a povinnosti a snažíme se opravdu se tím velmi vážně zabývat i v parlamentu. Je to otázka vymezení kompetencí sester. Dnes řešíme to, že při nedostatku sester bychom chtěli, aby praktická sestra se blížila kompetencemi k té všeobecné, ale to zase není úplně seriózní, protože ta všeobecná má výrazně vyšší vzdělání. Takže to je celá řada problémů, které tady jsou a my se snažíme do budoucna odbřemenit tu sestru od takových těch administrativních činností. Dotaj nebylo zvykem, že by byly na odděleních administrátorky, které by dělaly tu papírovou práci v uvozovkách. A v Anglii třeba je škála sester asi 8-stupňová, kdy ta nejnižší sestra je téměř lepší uklizečkou a ta nejvíce hodnocená sestra, ta háčková, ta je v podstatě trochu horším doktorem. Takže to je přístup, jak udělat trochu dělbu práce, ale ne bez zbytku to vyřeší stávající nedostatek. Na zdravotnických školách, a pokud se nepletu, vy už jste to také zmínil, letos došlo k poměrně výraznému nárůstu studentů, nebo studentek, řekněme spíše pravděpodobně, a to proto, že se jich netýká povinná maturita z matematiky. Co dalšího, ale kromě snížení administrativy, se chystáte udělat proto, abyste absolventy zdravotnických škol udrželi ve zdravotnickém systému a konec konců i stávající zdravotní sestry?
Tak já si osobně myslím, že ten zásadní problém není ani tak v tom, jak nastavíme to vzdělávání, ale abychom opravdu ty absolventky v tom systému udrželi. A druhá věc je, abychom přilákali studenty, kteří na to tak říkajíc mají. Aby ta škola byla dostatečně prestižní a následně to vzdělání sestry bylo tak prestižní, aby tam šli lidé, kteří mají potenciál to vystudovat. Já jsem se sám za své praxe setkal s tím, že když jsem v minulosti zkoušel na zdravotní škole, tak u maturity uspělo třeba 28 z 30. Teď nedávno jsem se dozvěděl, že jich je 15 z 30. A to je samozřejmě problém, který tady reálně je. A my potřebujeme získat kvalitní studenty, aby vystudovali. A proto opravdu tady je asi dobrý přístup, že se snažíme zvýšit tu mzdu tak, aby nám neodcházely vlastně absolventky okamžitě po absolvování do jiných profesí, kde dělají sekretářku a pobírají stejný nebo ještě větší plat, aby neodcházely do supermarketu, protože to je špatně. A pokud se podaří nastavit tu hranici, a já si myslím, že to není jenom ta matematika, ale i tento faktor, protože se to týká i vlastně těch všeobecných sester, což by mohlo začít přilákávat více lidí do toho systému. Nakolik je vlastně dneska otázka platu klíčová pro zdravotní sestry, právě pro jejich nedostatek v systému? Otázka platu je velmi důležitá, přestože každý říká, že to není jenom o platech, a ono to opravdu není jenom o platech, protože ta naše zkušenost, zejména z periferií, tak ta je trochu odlišná. Tam už plat nehraje takovou roli, tam jasně vidíme, že to je nedostatek vyžití toho člověka, my jsme byli nedávno faši, a tam ti lékaři jednoznačně argumentují, že pro ně je to obrovská životní změna, protože v těch městech jsou schopni chodit na koncerty, do divadla a podobně, a tady prakticky jsou odříznuti od světa a s tím opravdu systémově bude muset stát něco dělat, protože se to netýká jenom profesí zdravotnických, ale školských a všech dalších. Celou dobu narážíme na finanční otázku. Pane náměstku, podle vašeho názoru zvládneme dlouhodobě financovat zdravotnictví bez spoluúčasti pacientů? Tak ten systém má nepochybně jakési rezervy, my budeme muset přenastavit, dejme tomu síť, některé financování, my máme enormní počet návštěv, kontaktů s praktickým lékařem, tady všude jsou rezervy. Ale na rovinu řečeno, na druhé straně jsou tady faktory, které naprosto zásadním způsobem působí vlastně proti těm úsporám systému, protože přicházejí nové molekuly, které jsou schopny řešit chronická onemocnění, které doposud byla neléčitelná. A ta stojí opravdu desítky milionů korun a my se budeme muset zamyslet nad tím, jestli by ta spoluúčast tady neměla být, a já se za to výrazně přimlouvám, protože to, že bychom museli ze spojištění čerpat na běžné léky, které jsou třeba na chřipku nebo na respirační onemocnění, to opravdu nemusíme. Ale měli bychom být jasně solidární s těmi, kteří budou považovat léčiva za miliony korun. Říká náměstek ministra zdravotnictví pro zdravotní péči Roman Prymula. Pražský primátor za Piráty Zdeněk Hřib přišel s myšlenkou stavby nové metropolitní nemocnice, která by mohla stát v pražských Letňanech. Nahradila by nemocnici na Bulovce. Jak se na to díváte, pane náměstku? Je to podle vás to, co Praha a pražské zdravotnictví potřebuje? Tak ono to má několik úhlů pohledu. Já si osobně myslím, že další přestavba nemocnice na Bulovce, tak jak velice dobře známe ty leckdy zchátralé budovy a budovy poplatné historii, je problematická, je to velice nákladné. To znamená, v tomto ohledu výstavba vlastně nové nemocnice pavilonového typu nebo monobloková, to už je jedno, je samozřejmě krokem správným. Na druhou stranu bychom asi se měli zamýšlet nad tím, kde by ta nemocnice měla být, protože většinou v těch metropolích jsou menší nemocnice, které jsou plošně rozprostřeny, protože tady musí být nějaká dostupnost. A v dnešní dopravě, tam, kde třeba není metro, dojezd přes hodinu není úplně tím šťastným. A tohle se musí nějakým způsobem zmapovat a zkalkulovat. Ještě jedno téma, alespoň krátce. Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch vyměnil během svého funkčního období několik ředitelů nemocnic. Jedna z výměn proběhla v Ostravské fakultní nemocnici, kde byl odvolán bývalý ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček. Je to již rok. Nicméně nemocnice pořád nemá žádné vedení po celém roce. Kde je chyba, pane náměstku? Ta nemocnice je v naprosto specifické situaci. Tady jsou dvě silově vyrovnané skupiny, které
spolu v podstatě mírně řečeno bojují a je velice obtížné do čela té nemocnice postavit kandidáta, který by reprezentoval jednu z těch dvou skupin. A proto tam vznikají takovéto konflikty a není jednoduché opravdu vybrat ředitele. To, že v tuto chvíli vlastně bylo zrušeno to druhé výběrové řízení, právě pramení z té nesmírné polarizace. Nicméně v mezidobí tam probíhala řada jednání a já si myslím, že se začínáme blížit opravdu ke konsenzuálnímu kandidátovi, který by mohl být jakýmsi jazyčkem na straně vah mezi těmi dvěma skupinami. Ale já nechci předbíhat. Začínáte se blížit. Nicméně ministr zdravotnictví před pár dny odmítl jmenovat ty, kteří prošli tím druhým výběrovým řízením. Tak to nevypadalo, že se začínáte blížit řešení. No v té době ne, ale tam bylo jasně vidět, že ta dvě konkursní řízení, která vlastně skončila patem, a tam samozřejmě, když v situaci, kdy máte dvě skupiny, vyberete reprezentanta jednoho z nich a každý z nich má 50%, tak to nevede k řešení. Takže proto se velice intenzivně jednalo i za účasti orgánů místních, samosprávy a podobně, aby se došlo ke shodě nad nějakým kandidátem. Já nechci předbíhat výběrová řízení, která budou a těch variant je několik, ale je jasné, že bez takovéto dohody se nikdy nedobereme ředitele, který by tam byl jaksi neutrální. Není vinou ministerstva nemocnice ohrožena? Není tam ohrožena kvalita péče jednotlivých pracovišť? Já si nemyslím, že by byla ohrožena kvalita péče, protože samozřejmě dominantní roli na těch jednotlivých klinikách mají přednostové, to manažerské řízení tam ano, je zabezpečeno. Řada z nich byla vyměněna v krátkém čase. To ano, já si nemyslím, že to je úplně šťastné v některých případech. Samozřejmě nový ředitel, který přijde do funkce, tak by nejprve měl detailně zmapovat, o co v té nemocnici jde a nevyměňovat x přednostů, to je samozřejmě chybný krok. Říká náměstek ministra zdravotnictví pro zdravotní péči Roman Prymula, který byl mým dnešním hostem. Děkuji vám za vaše odpovědi. Děkuji, naschanou. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.